Na konci března vláda schválila novelu silničního zákona. Ta by mohla zavést mimo jiné povinnost chodců nosit oblečení s reflexními prvky, pokud se pohybují na silnici mimo obec za snížené viditelnosti. Kdo tento předpis nedodrží, hrozí mu pokuta ve výši až 2 500 korun. Jakékoliv upozornění na sebe, to znamená chodce reflexními prvky, že jsou v provozu, se minimalizuje riziko, že se střetnou s vozidlem. Zákon neukládá povinnost nosit přímo reflexní vestu. Stačí jakýkoliv jiný reflexní prvek, pásek či klíčenka. A v případě, že je potřeba vyprat, tak se to zasejme a zase to dá nalepit. A nebo na dětský kočárek se to dá použít, zkrátka na cokoliv. Tyto reflexní prvky si můžete buď zakoupit v různých prodejnách, nebo je získat přímo od policie. V rámci našich preventivních aktivit, které máme s dětmi, v rámci přednášek, kdy si s dětmi povídáme, jak se bezpečně chovat v silničním provozu, tak jako poděkování za pozornost a zájem o tuto přednášku. Jak se na novelu zákona dívá veřejnost, jsme se ptali v ulicích. Se na to docela těším, že všechny hezky uvidíme. Jakmile jsem začal jezdit a jakoby poznal jsem, že ten problém tam je, když prostě v noci toho člověka nevidíte. Rozdíl je velký. Pokud máte na sobě reflexní prvky, uvidí vás řidič vozidla na 200 metrů. Při této vzdálenosti si vás včas všimne a stačí bezpečně objet. Když by ten člověk šel v černém nebo tmavém oblečení, tak ho uvidí na poslední chvíli a střetu už nedokáže zabránit. Smyslem novely zákona je prevence. Chodci jsou totiž nejzranitelnějšími účastníky silničního provozu. Nejenže takzvaný neviditelný chodec riskuje vlastní život. Bude mu také hrozit pokuta do výše 2 000 korun. Ve správním řízení je sankce od 1500 do 2 500 korun. Pokud tuto novelu zákona schválí i parlament a prezident ji podepíše, mohla by začít platit od příštího roku. Veronika Polášková, OIK TV.